Krásný, dobrý, příjemný den nebo večer. Je tu ten smutný okamžik, kdy vlastně začíná, nebo krásně smutný okamžik, kdy začíná poslední díl této sezóny. A kdy končí tato sezóna? Přesně tak. Tak co? No, vždycky něco hezkého končí a já vždycky říkám, že ještě něco hezčího začíná. A ono v životě to tak bývá vždycky. Nicméně, my víme, že dneska je takový trend na YouTube vlastně dělat tak, já jsem se nastudoval, jo? Já jsem jako proniknul do té sféry, jo, a zjistil jsem, že se tomu říká reakční videa. A tyhle ty reakční videa fungují tak, že vlastně ty autoři těch videí jakoby reagují na ty jednotlivé komentáře těch uživatelů, co si dali s tím tu práci jakoby nějakým způsobem reagovat. Takže Kubo... A jelikož já nejsem YouTuber a ani to nepodporuji, ani nechci, aby to spadlo, tak já žádný reakční video dělat nebudu, takže to nechám tady na Pavlovi. Jenom jsme chtěli, protože samozřejmě my jsme po vás něco chtěli, tak jenom spíš k tomu se vyjádříme. Co vlastně půjde třeba změnit a co asi tak. Ne z těch vašich rád a tak, že jo? Tak, asi v krátkosti bychom měli říct to, že děkujeme za ty názory. Určitě. To bylo super. Vesměs bych jako řekl, co jsme jako koukali, přišly jako pozitivní ohlasy, což je super, mm-hmm. To jsme rádi. Co asi jako je OK, je to, že jsme zjistili, že ta forma je pro vás jakoby v pořádku. Mm-hmm. Že je pro vás takhle stravitelná, že to se týká délky, je to dobrý. Byly tam hlasy, dá tam víc triků, jenže my jsme zjistili, že aby každý trik měl svůj relevantní prostor, aby jsme opravdu mohli říct jako všechno, tak zvětšovat počet triků by byl na školu kvalitě o jednotlivých tricích. Ono to může vypadat, že je to takový nějaký jako plácání na prázdno, ale není to úplně pravda, protože samozřejmě my se snažíme dodat do každého triku všechny ty vědomosti a zkušenosti, co s tím máme, protože mnohdy přicházejí různí lidi do obchodu a říkají, to nám moc pomohlo, že přesně tohle jsem potřeboval slyšet o tom triku a jsem rád, protože nikde jsem nenašel tohle, co vy jste tam říkali. Takže to chceme říct, že co se týká náplně, počtu triků a dílky, to jste odsouhlasili, že je dobrý a tím zůstáváme. Jo, a musím říct, že tohle mě překvapilo, protože já osobně jsem se bál nejvíc toho, že třeba ta dílka vám bude vadit. To on se tady z toho bojí, vždycky jak se klepe na hodinky a... Je to ale jako to je super. Každopádně přišla teda i kritika, zase na druhou stranu, když přišla kritika, tak společně jako i ve stejném komentáři třeba jako by bylo i něco pozitivního. Zase to nebyl ani jeden člověk, který by jenom kritizoval, vždycky tam bylo aspoň určitě něco dobrýho. Nicméně, mám reagovat na nějaký konkrétní, to ne, no, asi ne. No, tak jenom já chci říct jednu věc, že my jsme zábavný pořad, jo? My jsme pořad, jak někdo řekne, jste o kouzlech a budete jim povídat o kouzlech, takže bychom tady stáli a říkali s Kubou, dobrý den, a tak tohle kouzlo je takový a je skvělý a my mu dáváme tolik procent a naschledanou. Ne, je to zábavný pořad, to znamená, my byste se u toho měli bavit a vy byste se u toho měli bavit. Takže nějaký takovýhle školácký puštuchování ze školky k tomu prostě patří. Přesně tak. To je jasný, komu se to nelíbí, ať na to nekouká, to je vlastně jako taková jediná rada jako je asi. Je to tak, tak jo? Jako my z toho nechceme úplně dělat vyloženě právě takovou jakoby jenom formální, nabídku, jenom nabídku triku. Ne. Že jo, spíš je to tak, že my třeba s Pavlem taky to děláme ve svém volném čase a jakoby jdeme se tím trošku i zabavit, protože jako jdeme si užít to, co nás baví a nejenom říct jako máme tenhle trik a tohle, že jo. Takže to má být takový, že vemte si zase, co na to kouká za lidi. Převážně jsou to prostě náctiletí, že jo, říct, to. Že jsme se koukali, a ty to prostě baví, že jo. Jsme se koukali na nějakou analýzu YouTube, na ten průměrný věk našich jakoby diváků. A ten se pohybuje prostě v dětském věku, to jsou prostě děti od nějakých prostě 8-9 let do 16-17 let, to je 80% našich diváků, takže to samozřejmě tak. Tím chceme být blíž a pro ty chceme být veselí. Když se nás bude koukat z 80% diváci v seniorském věku, můžeme jim ten pořad přizpůsobit zase tím, že dáme větší vážnost. Poslední věc, jenom z tohohle pak ještě ti nechám samozřejmě mluvit, je, že do zábavního pořadu samozřejmě patří třeba i satira. Satira i politická, protože je to zábavný pořad a kdo říká, že to tady nemůže být. Takže pokud někdy se dotkneme nějakého takového tématu, je to prostě sranda a i politika mezi nás občas patří, tak proč se občas jako o tom nezmínit a neudělat si z toho srandu? A to je co jiného nám dneska v tomhle světě zbývá. Přesně tak. Takže každopádně, přesně co jsem ti říkal, zapomněl, že to zapomenu. To a já jsem zapomněl. To je přesně, když já něco chci říct, když co ty mě nenecháš. On neudrží, aspoň něco udrží. Ale co jsem to chtěl říct? Já jsem chtěl říct něco, jo, proč to, jo, že to děláme pro ty mladý, že jo. Já jsem to chtěl dokončit akorát.
že to je vlastně pro ty mladé a že vy starší třeba, který vyloženě na to koukáte jenom kvůli ten trikům, což tak je, tak samozřejmě si můžete nakliknout jenom ten trik, nakliknete si ten trik, kouknete se na tu jednu recenzi, co třeba chcete vidět a tím to prostě jakoby skončí. Tak. Jinak prostě my se chceme bavit, bavte se s náma, pokud to někoho nějak otravuje, jak říká Kuba, překliknete si to, nebo případně to prostě ho tas nebudete moc koukat, pokud to vaše nervy bohužel drásá a to nám je líto, ale třeba se nějakým fórem příště trefíme do vašeho vkusu. Přesně tak a určitě to po prázdninách bude trošku jiný, takže určitě trošku tu formu pozměníme tak, jak jste si vypřáli. Kuba, takže to zkusme. Kuba se moholí fousy, bude to jiný prostě. To si nechám nakonec, to překvapení. Tak jo. Takže to je taková reakce, já si myslím, že to obohatně stačí. My jsme strašně rádi, že nám jste zachovali přízem, protože ta sezóna, kolik je to tohle? To je 20. jubilejní díl. A to řekneme v závěru. To tady nikdo z toho, kdo tady sedí, neřekl. A já to teda říkám, že to je 20. jubilejní díl, my tady slavíme. A řekli jsme si, že dneska to video bylo krátký, vidíte, nebude, máte smůlu. Takže přátelé, pojďme se vrhnout na dnešní poslední recenze, které nás dneska čekají a neminou. A budou jenom dvě. A budou jenom dvě, přesně tak. Tak a my jdeme na to. První dnešní recenze se spíš týká takové speciální kouzelnické pomůcky, která se nazývá Octopalm a je to z produkce Mahri Magic. Pojďme se podívat na trailer. Octopalm is a new utility gel with endless possibilities. It adheres to almost any small object stuck to the skin. It provides gecko-like ability so that you can perform impossible tricks. Octopalm has thousands of uses, limited only to your imagination. The possibilities are tremendous. It's far superior to skin adhesives like wax, glue dots, or double stick tape. Chris, I'd like to get you to help me. I have 7 dimes here, and I'm going to count them into your hand. 5, 6, 7. You have 7. I have 0. This might feel a little strange. It's always ready and easy to apply on the fly. It leaves the skin smooth with no residue or stickiness. I know a lot of magicians use Golden Touch and a few other lotions specifically for working on second deals. In my opinion, and I'm going on record now by saying I think this is the best product on the market for second deals. I can't do this with my index finger. It's got no Octopalm on it. It grips. But it grips this. And I suck at second deals. I'll be honest with you, I am not great at these things at all. But this makes me feel like I'm Ricky Jay, you know? Tak právě jste měli možnost zhlédnout tu ukázku tohoto triku Octopalm, kterou můžete koupit. Triku, Kubo, spíš takové pomůcky. Pomůcky Octopalm, kterou můžete koupit v dokonalém triku za 399 korun. Lidová to cena. Přesně tak. Jestli někdy jste viděli u mamky nebo i vaší partnerky nebo jiné ženy a dívky, jak si takhle dělají na rty takovou pomádu. Je to dost podobný a bylo by fajn, když si tu věc pořídíte, držet to od nich dál, aby jsme řekli, je nová pomáda z Ameriky a jo, a už to jako jede. Tahle ta pomůcka má velmi takový zvláštní vůni, jenom než se do toho vůbec zapomínáš, k čemu to je a tohle. Dobře, musím říct, že mě to hrozně dostalo. Ano, tomu se dostaneme, no. Já jsem přemýšlím, k čemu to přirovnám, ale to já vím, můžeme vymyslet. Nech to překvapení, Pavel vám na konci řekne, jako co to voní. Tak jo. Nebo smrdí. Voní, mě to voní. Můžete typovat. Tak každopádně, trailer jste viděli. Trailer seděl tam vlastně v tom traileru se přímo tohle pomůcka ukazuje, takže z toho důvodu ji tady máme. A můžeme to vlastně není nic tajného, takže vlastně můžeme úplně otevřeně říct, co to je. Takže Kubo, co to je? Je to Octopalm. Je to Octopalm, dámy a pánové. Jestli nevíte, co to je, tak si to musíte koupit, no. Je to... Jelení lůj. Jako... Už můžu říct, jak to... Teď to řekni, no tak to řekni. Jako preskyřice. Jo, je to ta smůla ze stromu. Smůla ze stromu. Úplně takhle to voní. A má to zvláštní funkci. Když vy si to takhle lehce nanesete na prst,
tak se nic neděje. Jo? Je to mazlavý fakt jak jelení lůj. Ale stačí to nechat chvilku zaschnout. Mm-hmm. A to je to super lepivý. Mm-hmm. Takže... Tak. No? Řekni jenom, musíme postupně, že jo? Až jsme řekli balení. Tak když už to tady drží, tak to rovnou můžeme takhle balení. Říct. Balení. Já už jsem říkal, jak ty dámy a dívky mají takovýhle krásnou žabičku. Tak to stejně vypadá a stejně je to jako naplněný, jo? Vlastně toho Octopam gelu je tam relativně, bych řekl, dost. Když jsem si zkoušel, jakým opravdu lehký film stačí na to, co potřebujete. To vám musí vydržet tak na 2 roky tohle. No určitě. Určitě. Takže to je balení, takováhle krabička, praktická dvěvíčka, aby vám to asi v teple, když se to trošku jako nataví, tak aby to nevytejkalo, takže to je, na to jsou tyhle ty dvěvíčka. Ale stejně, nezabráníte tomu, že pak ta krabička je celá taková oleptalá, oslizlá. Jo, co je na tom důležitý, jo, je, že tam je odkaz na výukové video s linkem PAS s heslem. Jasně. To znamená vlastně na tom videu se učí... Asi 5 rutin. No, přesně tak. Takové jsou to jakoby vyloženě typy, k čemu se to dá použít. Jo? Tohle Jak říkal Pavel, já jsem to špatně nazval trikem, vůbec to trik není. A můžete to použít jak ke kouzlení, tak právě jsem viděl, že se to dá třeba dobře použít ke kardistry. Pokud děláte nějaké složitější hmaty, tak vlastně potom vám ty karty zůstanou lepit, jo? Takže vlastně to vidíte. No. To je úplně lepič tohle. Ale to je lepič a já jsem říkal, právě jsem myslel, že říkám tohle, že vlastně to je jedno z nejlepších kouzel, víš co? No, když takhle v hospodě vezmeš tu kartu, no. Říkáš, že to držíš, ne? Jasně, ale, no. Ale jo, to je optická iluze, to je optická. Viděl jsi to? Ne, a jako nic se nestalo. Jasně, jo? Jasně. Jo, a tohle je jeden z nejlepších triků na světě. To tak je, že jo, to je levitace. To je levitace, úplně levit. A počkej, viděl jsi něco? Bylo to 10 cm, že to bylo, řekni, viděl jsi něco? Neviděl. Nějaký vlákna? Hele, lidi by sahali prostě, jestli nemáte nějaký vlákna, nemáte, hele, nic. Ne. Jo, neuvěřitelné. Kdyby tohle David Copperfield prostě v těch 90. letech věděl, tak mohl ušetřit $1 million za lítání. Přesně. By se jenom tak natáhl prostě, jenom by se vydal. Jo, Davide, Octopalm. Nicméně, vidíte, už po té chvilce je to neuvěřitelný držák a fakt to drží jako blázen vyloženě. Takže Kuba už tady je taková chobotnice teďka, Kuba, jako jo, vidíte, že to docela dobře funguje. Kubo, řekni nám jenom nějaký příklad, kromě třeba té levitace, kterou jste ukázal, která byla samozřejmě dechberoucí a úžasná. Já si myslím, ale díky. Tak chtěl jsem říct, že je to poslední díl, tak bylo rozpustili asi. Tak nám řekni ještě, co třeba, k čemu by se to dalo dobře využít. Já jsem viděl i docela pěkný použití s mincema. Já jsem to chtěl zmínit, ale jo, s mincema třeba... to tak vyplácí. Přesně. Jakoby jsou to většinou triky, které samozřejmě dokážete udělat manipulací. Ale tohle vám usnadní, že vlastně potom to vypadá ten trik čistší, jo? Že máte třeba korunu přilepenou tady, tím pádem můžete jakoby relativně rozprostřít ruce, takže to jakože nikde nemůžete držet a ono vám to tam drží. Takový různý fígle. Já jsem viděl, že vlastně jako mizení mince, že vlastně to člověk má lehce nalepený jako tady, takže vlastně pak posune minci sem a může ukázat jako prázdný ruce. Tak. To je super. Když se bavíme o výhodách toho triku, tak i o nevýhodách. Moje nevýhoda je ta, že jsi upatlaný, jo. Jsi fakt upatlaný, jo. A hlavně ti to cítit. Takže jakoby, když k někomu přijdeš a... ono, když budete takhle někomu ukazovat karetní trik, tak on řekne, úplně seš... Všichni budou... Ty jsi byl vlase. Přesně tak, když jsi přes lesa. Jo, ale fakt jako nepříjemný je to, že je to relativně jste upatlaný, takže musí se naučit asi ta míra toho, kolik tam toho dát, abyste to, protože teď já úplně mám ty ruce fakt, že sice mi to lepí jak blázen pořád, ale... Hele, mě taky, jo. Ale jako... teď počítejte, že vám vlastně bude lepit jako všechno, úplně cokoliv si vezmete, šátek nebo to. Jo, ale... A nevím, jak moc se to přenáší. Každopádně, no, doufám, jako, že se to nepřenáší. Každopádně, přesně tak, doufám, jako, že kdyby náhodou jste si to koupili, jo, že prostě jsou lidi třeba, co jsme zjistili, že vrací nějaký triky. A tohle to, jako když nepoužijete ke kouzlení, tak si myslím, depilace, super. Ne, ale pojďme si říct rovnou. Popraskený rty, super. Super, jo? Přesně prostě, sluníčko, hele, kulínská, sluníčko. Kulínská, super. Jo, ale tohle je dobrý. Pro dřevelce, prostě, prostě, no. Pro rybáře a včelaře, výborná věc. Přesně, jako, a, jako, a když vám to náhodou začne docházet, čáhnete do ucha, tam máte takový to žlutý a to tam dáte a máte znova. A zase domícháte, jo. Přesně, jenom naředíte vodou trošku, je to. Je to super, takže... A jako je to fakt univerzální věc, která se dá použít prostě pro spoustu věcí. Skvěle, bo když vám také brzně mluvit trochu to obočí, tak to takhle uděláte tak. Jo, takže... To je Octopalm. Já si myslím, že to je super. A dokonce bych... A teď... Neuvěříte tomu, na co já myslím, prostě všichni to znáte po ránu, když jdete na toaletu. A budete se chtít utřít, tak jako neberte si předtím Octopalm, protože pak už to jako nedostanete z ruky, vlastně ten papír. Víš, to je takový to jak... Jasně. A už já si myslím, že jsme toho řekli víc než dosud týden tý recenze, takže... Tak. Kubo, procenta. Tak, takže Octopalm.
Zajímavá pomůcka, určitě během toho, co jste viděli, tak naprosto nejenom pro kouzlení, dá se s tím dělat spoustu zábavy, my jsme si s tím užili spoustu zábavy. To je pravda. A já bych tomuhle dal, protože říkám, kouzelníci to velmi chválí, to třeba ve světě, což mě třeba osobně překvapilo po té zkušenosti, ale zase to neříkám, že to funguje dobře. To... Akorát k tomu já třeba nemám asi úplně využití, kromě těch, co jsem tady řekl. Jasně, kromě, jasně. Tak jo, takže já tomuhle dám 75%. A víte co, já dneska tomu dám taky 75%, protože to, co řekl Kuba, je úplně přesně za mě stejná záležitost a prostě pojďme říct, že tohle to prostě je krásný octopalm a třeba pro něho najdete využití i vy na něco jiného, než jsou popraskaný jindy. Přesně. Octopalm. A máme to tady a místo traileru, přátelé, dneska hezky rozverně Kuba Mičí, jeho živá ukázka. Dobrý den, dámy a pánové, mám tu pro vás další ukázku s trikem Octopalm. Tak Pavle, vyber si libovolnou kartu. Tahle. Tak vem si ji. Ano, vemu. Mohl bys si ji podepsat, tak ale nepodepíš. Můžu Octopalmem? Můžeš. Mě ještě zbylo trochu na tam prostu. Tam to, co jde všechno dělat s Octopalmem, můžete s tím i podepsat kartu. Tak, vidíte. Tak, máme? Nádherný, super. Já to poznám pak podle vůně tu kartu, víš? Tak, hele. Já jsem dám také do balíčku a teď sleduj, co se bude dít. Jsem trošku takhle, protože mám naprosto Octopalm. Dámy a pánové, tak trošku polochtám. A teď se koukejte, dámy a pánové, tak, něco se děje. Hlavně leze. Leze, tak, můžeš? Dámy a pánové, to je moje karta. Octopalm. Tak tohle, no to nebyl sice Octopalm, ale byla to stoupající karta z balíčku. Právě jste viděli tady tuhle tu neuvěřitelnou věc, která nebyla Octopalm, co to říkáte ještě jednou, ale byla to stoupající karta z balíčku, nebo je Rising Card Deck a tu můžete koupit, tuhle tu pomůcku, tenhle ten gimmick, na Magic Store za 549 korun. Přesně tak, to je cena, která... Která? Je za tohle trik. Která za tohle ten trik. Pojďme se podívat na obsah balení. Tak, obsah balení. Krabička bicycle. V krásným bukletu. Přebál, jasně. Je to takový vlastně jednodušší vánoční, já takhle balím dárky. Jasně, já donovím. Tak a je to. A ten balíček. A ten balíček, který z části, ano, má, můžu ukázat také část gimmick. Ale je to součástí toho balíčku. A je to součástí toho balíčku. Tak jo. Super, a takže je tam i návod tištěnej. Je tam návod tištěnej. V češtině. Tak. V češtině, takže to je, a to se vyplatí. To se vyplatí. Trik je to, nebo ono to spíš taková věstí mír pomůcka, zase malinko. Tak. A my můžeme srovnávat. My jsme tady před časem měli excelentní trik, který nám zůstal v pamětích a v srdcích, kde jsem na Sleeper. A máme teda možnost porovnat. Tak, a jelikož já když, nevím jestli jste to by viděli, ale každopádně kdybyste se chtěli kouknout, doporučujeme, tak po tomhle videu určitě, se, pokud vás zajímá ten efekt, tak se koukněte na tu recenzi se Sleeperem. Já jsem tam říkal, že to je za mě nejlepší metoda na... Kartního stoupače. Stoupače karty. Souhlasím i za mě. Když nebudu brát ty elektronické, které ale jsou potom mnohonásobně dražší. Uh-huh. Budu brát tady ty, co jsou vyloženě jako pro ty hobíky, jak se říká, nebo na close-up. Že? Jasně, na hobíky. Tak jo, porovnáme to nějak. Tak za mě, co tady nemůžeš? Nemůžeš dát balíček z ruky. Přesně tak. Což u Sleeperu geniální věc. Jo. Tam vlastně, když na to tak jsem přemýšlím, tam se nic neochodí a nic se tam vyloženě nemá jako moc co. Jedna věc. Ta se taky může poškodit. Může, dá se měnit. Přesně. Ale jakoby, když se nepoškodí, funguje to pořád. Jasně. Tady se podle mě nemá moc co poškodit, ale může se něco vypotřebovat. Jo, jo. Je to taková maličkost, kterou si za minutu dáte zpátky. Takže to zase je nutno říct. Takže úplně v pohodě. A to, jenom pojďme říct, to se může vypotřebovat třeba za 50 předvedení, za 100 předvedení. Doufám, já teď vám z hlavy neřeknu, kolik stojí ten Sleeper, takže to nedokážu říct. Ale každopádně není zas... No, ten rozdíl nebyl tolik velký. Já nebyl zas tak velký v pohledu toho, vlastně, jaký je rozdíl v kvalitách a v... v tom provedení těch dvou jakoby karetních stoupačů, protože ten Sleeper jakoby je mnohem jistější, jak to říct. Stoupání se Sleeperem, jakoby ta karta, když vyleze, za prvý je jistota, že vyleze krásně tak. Sama. Tady je potřeba k tomu mít docela dobrý skill, najít si tu přesně ten hmat, jak to držet, aby opravdu vám ta karta jela tak, jak má. Spousta kouzelníků tuhle tu verzi
používá do skleničky. Zase je potřeba vychytat tu správnou skleničku, kde ten balíček dojde až dolů na dno a bude natěsno, aby tam v tom jakoby nerachtal, nerozjížděl se, aby to fungovalo tak, jak má. Takže i ta volba skleničky je u toho důležitá. Další, když srovnáme sleeper, v čem zase vede? Bohužel to takhle je, protože ve všem vede, prostě tak to je, kromě ceny. Cena je jediný, v čem asi vede tohle. Je, že ten vlastní gimmick, který vám to zprostředkuje, to umožní to kouzlo, tak je tlustý 3 karty. Když to tady, je to prostě 10 karet třeba. 10 karet, no, takový prostě kus jako balíčku. To znamená, že tam to v pohodě odendáte do kapsy, tady to ne, protože, nebo taky odendáte, ale zbyde vám 2/3 balíčku. No je, je to zase jako kvalitně vyrobený. Je to na originálních kartách Bicycle. Tak. Na modrých, nevím, jestli se dělá v červených. Taky nevím. Možná nějaká nápověda tady ze zahraničí nedělá. Asi pravděpodobně nedělá, takže my máme každopádně na skladě. Je to z distribuce Murphy Magic, takže zase jakoby kvalita tam určitě je velká. Myslím si, že se to svýho zastánce nebo svýho uživatele určitě najde. Ale dneska je velká výhoda, že si můžete věci porovnávat a vybírat. A vlastně od toho je ta recenze, jak jsme na začátku říkali ty různé věci k úvodu, tak i od toho jsou recenze, že mnohdy porovnáváme dost podobné efekty v různých výrobcích a v různých provedeních a to vám může pomoct pak třeba, když přemýšlíte, jaký karetní stoupač za nás doporučuje sleeper, ale s tímhle tím určitě taky netrafíte úplně vedle. Určitě. Tak. Tak. To jsme asi tak zhrnuli všechno. Zhrnuli jsme to úplně. Obtížnost? 3 z 10. No. 3 z 10. Ten handle, co jsem dělal já vlastně, tak takový, nic. Takový relativně v pohodě. Vybere kartu, vrátí jo, no. A pak musíte mít ten nějaký griff na to. Kovo se trochu třese ruka. A už jsem tak mladý, no. Parkinson. Já nežím. Navštívil. Tak, a v tuhle chvíli teda jdeme na hodnocení procent. Ano. Je to hrozně těžký, já řeknu 71%, protože sleeper od nás dostal vysoké hodnocení a hrozně se nám líbil. Já si myslím, že 71% je tak akorát na to, co to umí a jak to vypadá. Tak, a já tomu dám méně procent, protože jo, rovnou řeknu procenta, dám tomu jenom 61%. Omlouvám se, pro mě to je jakoby o dost horší než sleeper a sleeper a tohle je jako Maserati a Trabant. Asi tak. Takže to byl Rising Card deck, nebo je stoupající karta z balíčku. Nicméně lidi dneska jezdí Trabantem, takže se najdou i lidi, kteří budou používat toho. Stoupající karta z balíčku. Červené světýlko svítí, já jsem šťastný, protože tu máme třetí recenzi v pořadí, která je pro vás trošku překvapující. Jedná se o ten dress code od Kalena Moreliho. Jak tento trik vypadá, to uvidíte právě teď v traileru. Tento... Teď uvidíme živou ukázku v Pavlově podání. Neuvidíme živou ukázku, my teďka uvidíme, kolik to stojí, jak to koupíme. Dress code od Kalena Moreliho z produkce Theory 11.
můžete koupit na dokonalém triku za 616 korun. Slyšíte dobře? Je 616 korun. Je to tak. A jak už jsem řekl, živá ukázka dneska nebude, protože prostě nebude. Protože to je bonusový trik. Přesně a tak. Ten, my mu říkáme rychlotrik a rychlá recenze, protože jsme na začátku vyslyšeli, že dneska budou dvě kouzla, ale my jsme si řekli, rozloučíme se ve velký parádě. Přesně a tak. To bude tenhle ten trik. Hned na začátek, řekněme obsah balení a já k tomu něco dodám. Tak Kubo, pojď to popsat. Tak teď vidíte to balení, což je klasické balení od Theory 11. Hezký papír, zlatý prostě logo. Já jsem jenom chtěl říct, že tenhle trik už je na trhu dlouho a dřív bylo v DVD krabičce. Děkuju, jsem chtěl říct já. Dobře, tak bylo v DVD krabičce a mělo takovou strašně jako takovou futuristickou jakoby grafiku a bylo tam napsaný dress code. Tak. Překvapivě. A teď, jako jsem to viděl po dlouhý době, tyhle krabice, tak jsem si myslel, že to je úplně jiný trik. A vlastně my jsme s Kubou došli na to, proč se tomu událo, protože všichni modernizou. Ten trik je stále světově velmi vyhledávaný a velmi kupovaný. Takže vlastně se udělalo jenom to, že ten starý design se dal pryč, DVDčko se dalo pryč a vlastně udělá se jednoduchá krabička, kde zase tady klasicky máte link a password, neboli heslo na výuku a už tomu nepotřebujete vůbec. Nic víc. Tak já když jsem se detailně věnoval tomu obsahu balení a podrobně jsem zkoumal všechny ty vlastně materiály, tak jsem zjistil, že se to v jedné drobnosti liší oproti tomu předchozímu triku. Ale jelikož je to takový detail, který jsem si všiml já a nikdo si tady to nevšiml, mně přijde, že to je jako průlomový okamžik, tak já vám to řeknu na konci téhle recenze, schválně se těšte a řeknu vám, co je to taková tajná rada ode mě. Tak jo, takže co se týká jinak obsahu, ten se víceméně ale nezměnil. V jedné věci, ale tu vám řeknu na konci. Víceméně kromě jedné věci se nezměnil a to vám řekne na konci, tak je to vlastně pořád stejný trik. Je velmi vizuální a já jsem třeba viděl ho vidět, já jsem ho viděl dělat i mého oblíbence Justina Velmena, nebo Justina Credible, a on už to nepoužívá ten svůj pseudonym, protože se stal slavným v Americe pod svým jménem. Ano. Nicméně tenhle ten trik jsem viděl ho používat v několika svých televizních show a samozřejmě tam to vypadá velmi dobře, že se to prostě hezky vymyslí a připraví, tak ty věci vždycky vypadají super. Tak, pojďme si říct, jak můžete vidět, že tady je krabičko, popojdi maličko, já se omlouvám, já už za chvilku půjdu domů, Kuba už se čeká, fakt těším. Kuba čeká prázdniny, víte, tak, on je jak ty děti v té škole. Já toho čekám víc, pojďme si to říct. Kuba je v očekávání. Tak každopádně, jak jste zmožili, že to je malá krabička a žádné tričko, protože jste v traileru určitě viděli, že se změní tričko. Jasně, a teď říkáte, no teď nás okradli, nebude tam tričko. A teď samozřejmě z toho vyplývá to, co asi všichni očekáváte, ano je to tak. Že to je na vaše tričko. Tak a musíte si to vyrobit. To a já rovnou použiju jeden přesnější pojem, musíte to tričko vložit zničit. Jedno. Jo? Takže ať to buď je vaše neoblíbený tričko, anebo dneska koupit někde basicový tričko. Takže pro vás, co si představíte třeba situaci, že máte nějaký luxusní tričko, ve kterém kouzlíte a říkali si, že ho budete měnit, tak vám přeju hodně štěstí, protože už ho mít nebudete. A to vám řekne na konci. Tak v tuhle tu chvilku, ale je teda potřeba říct, bez trička je tam jenom ten gimmick, je potřeba to vyrobit. V návodu na tom linku je všechno jakoby relativně jasně ukázáno. Chvilku s tím strávíte, není to úplně záležitost na 15 minut, to fakt jako ne, protože je potřeba přesně si to udělat jako tak. Ta 15 tam je, ale je to spíš na 15 hodin. Já jsem mu to trávil 18 hodin teda. A jako se skleničkou pití a potom se to zvládnul a bylo to docela dobrý vlastně. Naštěstí jsme se s Kubou ještě neznali v té době, takže neznám jeho 15-hodinový skleničkový hody. Nicméně, myslím si, že za hodinku máte hotovo, se skleničkou vody úplně v pohodě, toho bych se jako nebál. Pojďme do toho a půl je hotovo. Přesně, Kuba už opravdu se těší na prázdniny, takže by to chtělo nějak tohle dojet. Nicméně, trik je to super. Určitě. Někoho může odradit ta preparace, protože já to nemám to u triku moc rád. Ale u triku nebo u trika? Protože teď se to motá, pozor. Nemám to rád u triku s trikama hlavně. To ale to je jako za pěkně, u triku s trikama. To je slovní říčka taková. Každopádně. Co si pojďme říct, jako ten reset třeba, že jo? Jako reset nemůžeš dělat před lidma, prostě musíš někam zajít a tam já bych nerad pohyboval a ukazoval to, co se děje, protože tím už bych hodně jako naznačil a to nechci. Nicméně
musíte být tam, kde vás nikdo nevidí a uvést to do původního stavu. Není to problém, je to, já bych řekl, jako 30 sekund. Až minuta, abyste si to urovnali a připravili tak, jak zase máte, ale je potřeba to udělat. U té vlastní proměny vlastně nemůžete být směrem divákům, ale prakticky se to probíhá, když se otáčíte. Když se otáčíte, jo, to je bacha, aby si jenom nemyslel, a ještě že... potřebujete přesto mít jeden díl oblečení. Košily. Jo, to vám kryje jakoby určitý věci, které tam nesmějí být vidět. Každopádně tenhle trik si myslím, že je třeba fajn, když jakoby předvádíte, začnete třeba na nějakou show, není to jako vyložené prostě. Já bych to prostě na stream nedělal, i když to tak vypadá, on tak působí svým způsobem, ale třeba když se uvádíte a přijdete na nějaký kouzlo jako vystoupení a ukazujete něco všem, tak z začátku, že třeba na úvod si změníte prostě tričko, jestli vám třeba tohle nelíbí, blablabla, a pak pokračujete. A já souhlasím, já bych to asi na street hodně doporučil, protože je to vložen streetový trik a poslední době se mě ptalo mnoho mladých kouzelníků na Facebooku, jako co bych doporučil hodně na street a říkal jsem jim jako, že fakt hezká vizuální věc je dress code a že je to fakt jako super, takže teď už je na vás, koho si vyberete, můžete použít Kubovou variantu, že přijdete na vystoupení, jo, se tě neceptal, že přijdete na Kubovou vystoupení a na Kubovou vystoupení, jo, a tam se přeměníte. A nebo přijete na Street Magic a tam se taky přeměníte. Tak a já jsem viděl Pavlovo Street Magic vlastně, když tady jsem měl to tričko a ono je prostě, když to chcete mít na street, tak musíte mít někde místo na ten reset, jo, který není. Takže já jsem bohužel viděl, jak to Pavel dělal. Víte, jak jsou v Praze takové ty záchody, jo, v takových těch roudách, takže Pavel si postavil stoleček hned vedle. Měl a prostě vždycky z 5 korun. Přesně, ale on to udělal, házel furt, kolik jsi tam nechal, jo, tak? Říkal, wait a minute, please, takže všechno jsem dal 5 korun a jo. Takže všechno, co viděl, tak on normálně naházel do toho hajzlíku. A prostě jako... A měnil jsem zase, já tak, jsem reset, jako jo. Tyjo, tam normálně fronta ženských, jakože čekal, že potřebuji na záchod a Pavel. Ne, já si jdu resetovat. Takže takhle jako by no. Takže takhle je to prakticky na street vlastně. No. Prosím vás, samozřejmě všichni víme, že vždycky ten hlouček se po nějaký době rozplyne a kdo si vás všímá, když někde sedíte na lavičce, kdy každý má dneska sklopenou hlavu do mobilu a klidně spadne do kanálu, tak nějaký reset, kdy tam tak něco zašulíte, rozhodně nevidí. Ale Kubo, chápeme, že ty jsi takový náš malý padawan, takový náš malý Anakin Skywalker, to je v pořádku, jednou z tebe bude taky Darth Vader. Tak, super. Ale v tuhle chvíli pojďme teda říct takový praktičnost. Za mě je top trik praktický, když už ho máte vyrobený. Nepraktická věc je ještě ta, že to samozřejmě musíte prát, protože teď si představte, jdete v létě, přijde na ulici, tam se spotíte, není to úplně ideální. A ten gimmick, on se mu nic nestane do jistý míry, jestli vypere, ale už je s tím horší manipulace. Jako každý má nějaký styl vystupování, že jo. Takže Kuba se třeba potí jako čuně, jo. Ten musí prát opravdu. Nepraží neperu, naopak já si na tom zakládám svoji kariéru. Já prostě tam mám Že já bych řekl, že Kubu lidi poznáte na celý kouzlení, když jenom vidíte dobrý sluty. Je, tady je Kuba. Jo, jasně. Dámy a pánové, protože já jakoby jsem, jak to říct, mám jakoby pro nemocné lidi a někteří nevidí, že jo. A já právě kouzlím i pro ně. Dobře. Jako když je slepej a neví, kdo tam je, a takhle aspoň pozná. A řekne si, Kuba Míčí. A naopak oni to ocení ještě, takže... Kubo, pojď nám dát procenta, prosím, my jsme to hrozně potřebovali. Tak jo. Tak jenom před těma procenta vám řeknu tu malou věc, která se tam změnila. Dámy a pánové, tohle balení je úplně stejně jako to předtím. Já jsem to čekal, nechtěl jsem tuhle tu velkou legraci zkazit vám všem. Doufám, že se bavíte vnitřně stejně jako já. Tak Pavel on vždycky to také dokáže zatajit, ale ono se vypne moje kamera a on už je mrtvý a zapadne tam za to. Takže v pohodě. Pojďme to zhodnotit. Já mám první, jo. Ty máš první teďka. Tak jo, takže každopádně ten trik funguje. Když teda tomu věnujete ten čas, který musíte preparovat si to tričko tím, že si zničíte tričko, jasně. Takhle dál a dál, zvyšený, a dál a dál. Takže procenta, děkujeme. Takže já tomu dávám 78%. Děkujeme. Kubo, bylo to vyčerpávající dneska s tebou. Já nebudu opakovat to všechno, co už se tady řeklo stokrát a ještě jednou stokrát. 79% za mě, protože teď je to prostě na Street Magic úplně ideální. A kdo teďka v létě přemýšlíte, že půjdete na street a nemáte ještě úplně ideálně co, tak myslím, že tohle to musí být ve vašem repertoáru. A doufám, že vás třeba na ulici potkáme právě s touhletou změnou a hlavně s toho partnera jako Kuba. Tak a to byl dress code od Kalena Moraleho. Z edice produkce Theory 11. Tak, tohle to bylo, přátelé, tohle to bylo naše nová znělka. Dámy a pánové, teď jsem přišel na nevýhodu Octopalmu.
ale já jsem se přišel... Není to jedlý. Tak, a já jsem přišel na výhodu Octopalmu, je to i deodorant. Lesní deodorant, jo? Takže... Ale nekoptám to teda. Takže máme tady slovníček. Rubber cement. Je dnešní... Rubber cement. Rubber cement. Pěkně anglický, cement. Cement. Prosím vás, není to jako cement, jako tady, který byste našli někde na stavbě, ale má to do jistý míry jednu podobnou vlastnost. Jako, tak to mě zajímá. Že to tuhne. Jo, to je pravda. Vidíte, jak nevěděl, říkal si, tak jsem nevěděl, co řekneš, a pak úplně... Aha, no máš pravdu. No nic. Ale je to v tekutém stavu. Ale pak to tvrdne. Ano, pak to tvrdne. Co to teda je? Řekni rovnou. Je to takový já říkám rád speciální lepidlo, který se používá k nespočet trikům. Já jsem to viděl u triků různých těch propichování jehlou kůží. Viděl jsem, že objevujete něco jako třeba kartu na ruce. Viděl jsem i to jakoby na papír, protože ono to má jako, fakt jako zvláštní jako schopnost, že to jako drží, a pak se to dá hezky od sebe jakoby oddělit. Takže je to takové speciální tekuté lepidlo, které po jisté době vlastně po nanesení jako strdne, slepí se, ale dá se v určitou chvíli krásně tahem od sebe prostě oddělit. Já bych chtěl právě zmínit to, že tohle lepidlo není právě jako pro kouzelníky vytvořeno, ale je to v jakoby na umění, ale to říct. Ono jako, je to hodně podobné jako klovatýna. Výtvarné umění, že jo? Ty nevíš, co to je klovatýna, ne? No. To se už na to moc mladý. Ale klovatýna, to se no, tak ty jsi starý. To se používalo děti za našich mladých let. Já bych vám o tom mohl povídat, ale nechme to být na příště. Nicméně je to výtvarná potřeba. Výtvarná a kouzelníci zjistili, že to pro ně vlastně funguje také dobře, a dneska se to používá nebo prodává se to na magic shopech jako kouzelnická pomůcka. Tam je taková zvláštní výhoda toho cementu, že vlastně když vy natřete jednu vrstvu a necháte to úplně zaschnout, a normálně to slepíte, tak to tak nějak funguje jako by prakticky jako lepidlo. Ale ono když se natřou jako takový lepič. Je to jako. Ale když se natřou třeba dva papíry a jako natřou se oba ty papíry a nechá se to usnout, že se vytvoří jakoby vrstvy, které se dají k sobě, tak pak to jde bez problémů rozlepit. A je to třeba dobrý na spoustu triků, jako třeba, jestli znáte triky s bankovkama, jak se mění. S bankovkama je to super, jak se tomu říká od Richarda Sandersona? No, ten... Extreme Burn. Třeba 2.0 taky, že jo. Přesně tak, ale nebo jakýkoliv, kdy potřebuje slepit třeba bankovky, tak tímhle dokážete pak od sebe dostat. No mají lepidlem si je jako rozkrátit. Takže to byl rubber cement a můžeme se rozloučit s tímto kouzelným slovníčkem. Hej! Teď by se hodilo pustit si písničku jako v pozadí, ale my jsme si mohli zpívat. Tak už jdeme do finále a za všechno vážně. Dík. Víš, jo, za chvíli přijde možná kouzelník. Možná přijde. Přátelé, on v tuhle chvíli odchází na dovolenou. My odcházíme na dovolenou. Je to tak? Je to tak. Nicméně soutěž z minulého týdne vyhlásí Jakub. Jakub vyhlásí soutěž a výhercem se stal, nebo výherci možná? Jedná se o seskupení. Nebo uživatele, který si říká jako seskupení. Který si říká PK Team. Teď můžete přemýšlet o tom, co PK znamená. A podle mě, já doufám osobně, z kouzelnického psychokinetik. To jsou takový ty, co dělají různě, ohybají tyhle věci. Jo. Ale napadlo mě spoustu jiných, jako PK, tam i v Čechovině se dá vyměřit. Dobře, pojďme to nechat být, fakt se těší. Ne, nepřeberný množství, ale já vám to přeju. On už se jde koupat, on opravdu už to potřebuje. Jo. Nicméně, já už tady obligátně pod sebou vykouzluji ten kouzelný pruh, ve kterém se objeví nejen jméno výherce, ale hlavně to, kam se ten výherce má ozvat. Ozvěte se nebo ozvěte se nám, ať vám můžeme poslat ceny z minulého dílu. Tak. V tuto chvíli žádná soutěž už nebude, protože vlastně byste čekali až do podzimu a jak některý známe nedočkavci, tak by čekali na poště a psali by, že jsme nic neposlali. Tak to je. Žádná soutěž teďka nebude, ta zase začne novou sezónou a novým dílem. Ano, přesně tak. Co teď můžeme říct? No můžeme se jim rozloučit. Tak než se já se rozloučím, tak samozřejmě my jsme tady debatovali o tom, co jste všechno navrhovali, jak jsme říkali v úvodu a tohle, takže nás čeká jakoby spoustu zajímavých věcí, co plánujeme i do budoucna. Nejenom co se týká tohohle pořadu, to můžeme to říct. To je pravda. Ale tady nějaký překvapení, co nebudeme úplně říkat, ale máme toho dost. Máme toho dost, teď je potřeba jenom to nějak začít realizovat. Pokud se všechno povede, tak určitě během konce podzimu, začátku zimy, budete u toho
něčeho zajímavého. Ale to nebudeme říkat, a třeba to máte stejně jako my na co těšit. Chceme vám poděkovat za přízeň, protože určitě byla velká a strašně si toho vážíme, protože víme, že není to úplně samozřejmé, že nás koukáte a že vás to takhle baví a budeme rádi, když vám to vydrží. Když budete stále mít rádi kouzla tak, jako máte, když třeba se potkáme někde třeba v obchodě, v dokonalém triku, kde samozřejmě bychom se rádi zase za nějakou dobu ukázali a udělat tam společné setkání, protože posledně to bylo moc fajn. Přesně tak. Protože tam Kuba nebyl, takže jsme si tam moc užili všichni. Tak. Nicméně to bylo za mě a teď ještě nějaký... A ten cestřík, to si řekl. No to ještě ne, to řekneme za chvíli, já jsem ještě tak jako... rozloučil. Jo, takhle. Tak já se chci taky samozřejmě rozloučit. Chtěl bych poděkovat těm, kteří na to pravidelně koukají, i ty, kteří se na to kouknou třeba jenom jednou, protože pro nás to samozřejmě hodně znamená, rozjíždět jsme něco úplně z nuly. Děláme to prakticky 3/4 roku, takže... Já říkám rok. Taky nás to stalo spoustu času, spoustu úsilí. No rok nás to stalo. Přesně tak. Dokonce tím, že nás sledujete, tak z toho partnerka otěhotněla. A my jí gratulujeme a touhle to bombou se učíme, to ještě říká, já mám trošku špatný myšlení tady z Pavla. Ne, nebojte. My jsme řekli to Kubovi, neřekli mi. Tak, prosím vás. Až se narodí s koutama, až za uši, tak vím, že tak, tak jsem to já. Až se bude takhle bez má, tak víme, že to je Kubíček. Prosím vás, vždycky v Top Gearu říkají, a touhle tou bombou dneska končíme. A já bych chtěl říct, že ty bomby dneska jsou dvě, protože víme, že ten poslední díl by měl být nějaký zajímavý a speciální, tak my každý s Kubou pro vás máme jeden takový dárek na závěr. Můj dárek je krátký sestřih z otevíračky nové prodejny dokonalého triku v Praze na Žižkově, takže jak tohle to skončí, tak už si můžete vychutnat ty zábery, my sami se ně těšíme, jdeme se ně kouknout taky. Určitě. A doufám, že se o nich budete bavit, abyste viděli a nasáli tu atmosféru a třeba si řekli, že příště tam nebudete chybět. Takže to je za mě, to je můj dárek a tímhle už se loučím a úplně odmlčuju a Kuba vám dodá ten dárek jeho. Tak. Takže mějte se krásně a touhle bombou dneska končíme. Tak a protože jsem si myslel, že já říkám tenhle dárek, ale neříkám, tak řeknu ten druhý dárek, což je, Pavel vlastně měli jsme takovou show, Pavel vystupoval hlavní aktér toho večera a kluci z Dokonalého triku tam byli a natočili taky pár zajímavých věcí, zajímavých ukázek a... Spoje hlavně, jakoby aby bylo show. Ne přímo ze show, nečekejte kouzla, je to přesně mezi lidma, abyste viděli, kdo tam všechno byl, tak co tam bylo, jak to tam vypadalo, krásně to tam vypadalo. Takže to se pokochejte potom se střihu z otevíračky. A ze show. Takže se mějte krásně. Budu se těšit po prázdninách, budeme se těšit, doufám, po prázdninách, budeme jestli přežijeme prázdniny. Pokud budete mít nějaký videa a fotky ze Street Magicu, tak určitě nám to posílejte, házejte to ať už na Instagram, nebo na Facebook, nebo na YouTube, kamkoliv vás napadne. Pošlete nám to, protože nás zajímá, jak budete kouzlit kdekoliv, kdykoliv a jakkoliv. A popřípadě třeba budete mít štěstí a my taky, že se s váma náhodou třeba střetneme právě určitě někde na nějaký akci. Tak jo, tak se mějte krásně, užijte si prázdniny, odejte někam do zahraničí, protože všude líp než tady. A jak říká Kuba, mějte se fanfáry. Ahoj! Čauky.
pojďte, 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 pojďte